Vojáci armády České republiky a Národní gardy Nebrasky a Texasu společně cvičí už 30 let a tedy bylo co slavit. Do americké Nebrasky se vypravila česká delegace, kterou vedl první náměstek ministryně obrany František Schulz. Za americkou stranu je v hlavním městě Lincolnu přivítal velitel Nebraské národní gardy generál Craig Strong. We value that. America, when we have to face adversaries, we go together with our friends and our partners, and Czechia is one of the leading partners that we have in the world. And the role models that they provide us are incredible, and we just want to go 30 years more and plus. And we look forward to the future because it just keeps getting better and better. V sídle gardy zástupci obou armád diskutovali o kybernetické bezpečnosti, umělé inteligenci či pomoci Ukrajině. Přijal je také guvernér státu Nebraska. Ta spolupráce je výhodná vlastně pro všechny tři strany, jak pro armádu České republiky, tak pro Národní gardy Texasu a Nebrasky. A samozřejmě na počátcích armáda více získávala z této spolupráce, ale v posledních 10-15 letech obohacujeme vlastně i naše americké partnery, naše americké kolegy a těch 30 let položilo velice silný základ pro minimálně dalších 30 let stejně intenzivní spolupráce. Vrcholem byla letecká show na letišti v Lincolnu, kde se představili také naši letci, výsadkáři, čestná stráž i vojenská hudba. Nechyběly ani stíhačky F-35. Tahle akce v Lincolnu, tohle stan na letecký den je pro nás významný i tím, že si připomínáme 30. výročí vlastně naší účasti České armády v State Partnership programu. S tím, že Česká republika je celkem unikátní v tom, že vlastně máme jako jediná evropská země partnerství se dvěma státy, a to s Nebraskou a s Texasem.